Poslední ráno v Arménii. Poslední večer. Veliká radost. A za 16 dní. Talíře se bleskově vyprasnou. Po smetánce zůstávají pouze vylízané mističky. Hládujeme bagly. Do auta už jsou tam i kola. Přijďte. Ahoj, nesmutí. Nesmutí. Ani grusti. Да, нет, не буду. Без тебя буду грустить. Ну, спасибо. Пожалуйста. Пожалуйста. Спасибо. Спасибо. До свидания. До свидания. Как будет по-чески до свидания? На схледанов. На схледанов. На схледанов. На схледанов. Я очень быстро учу языки. Пожалуйста. Заду. Ну, добрый, добрый. Пошли мы там пивчо, мы все звонили. Ну вот я и пою. Меркови хибей коло. Недовезуй, тари мисли. Přijeli jsme ke klášteru Hanavang. Tamhle v mracích je někde vidět Ararat. Všichni vyhlíží Ararat. A doopravdy jenom ti bystrozraky to tam vidí v mracích. Klášter Garni. Jediná památka. Pěna, tak už taky nemusím být. Mám žizeněk. Ne, tady kdy, co je? Název zájezdu, já nevím, ten odhadu. Název zájezdu je Arménie na kole. Aha. No víš, už to jde. I v čeho jdu k sousedu? Kdyby se od sebe sponzorem žádný. Ježiši, Mirek dostal rybu. Byla to prý poslední porce, je to celá ryba. Vedle u stolu mají boršč. A je tam koriandr, jo? Je tam koriandr, že jo. Je to tak zvláštně ochucený. A ty to máš co? To je šašlik. To je šašlik. Šašlik obalený koriandrem. Je silně posypaný koriandrem. Nech se chutnat. Děkuji, zkusím to. Klášter Gegehard. Částečně je vytesaný ve skále. Thank you.
Jerevan z výšky od památníku obětem genocidy. Bylo to hezký. Bylo to hezký. Bylo to hezký. Bylo to hezký.